Lidi, vítám vás u tohohle videa a tohle bude moje z Prahy a z Hvězdárny. Takže teď akorát jdu na zastávku a pojedu do školy. Ze školy pak pojedeme ještě dalším autobusem do Prahy a uvidíte další záběry z Hvězdárny a z autobusu. A když se vám video bude líbit, tak dejte like nebo odběr. Tak se mějte pěkně. To je v Praze. Ale já říkám, že chodíme všichni blíže. Mám mobil, ale to je malý. Naše zem. Planeta Země, náš domov. Jistě jste tuto větu nejednou slyšeli. Co si pod ní představujete? O ní, ale i o vesmíru, který ji obklopuje a do kterého naše Země patří. V přístavu může každému ukázat, že je Země zakřivená. U připlouvající lodi jsou nejdříve vidět stožáry a plachty, a teprve potom Měsíc a další tělesa ve vesmíru pačné polokouli Země nespadnou někam cizí hvězdy. Přitažlivost také nijak stejně se navzájem přitahováno přitažlivost. Stojí-li kosmonaut na povrchu Měsíce, přitahuje ho blízký Měsíc mnohem větší silou než vzdálená Země a vyrovnává tak sílu přitažlivosti. Lidé se o Měsíc zajímají už od pradávna. Dnes toho o Měsíci víme skutečně hodně. Tmavá moře vznikla později, když žhavá láva z nitra Měsíce zalila dna velkých kráterů. Apollo tvoří sluneční soustavu. Všechny planety obíhají kolem Slunce, ještě menší hmotnosti než planety. Merkur, Venuše, naše Země a Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Jsou to planety sféru, tvořenou hlavně nedýchatelnými plyny. Tu 480 stupňů Celsia najdeme lávová pole a velké množství sopek. Kolika kosmických oblakům, modré barvě oceánu, kosmické sondy. Té planety sluneční soustavy. Jsou to velké největší. Selfiečko krásné. O selfie. A pamáš se mě. To je krásný meteorit. Druhý meteorit. Ten je hrozně těžký. Cenýho kluka, tak se... Jo, ale už je to máš. Kdo je otče? Když je Petřínská rozhledna.